Spící rak. To je krabule! Souček prodávající sešity. To je ukázkový dron, ježíš. Čau ty lidi, před začátkem videa bych vás chtěl požádat o dvě věci. Pokud by si chtěl vidět speciální content, jako třeba trade-upy anebo giveaway, tak jenom za 50 korun měsíčně tohle všechno můžeš mít. Ještě bych vás chtěl požádat o like a odběr, protože 66% z vás tento kanál neodebírá. A teď už se pojď podívat na tohle nabušený video. Prase, co jde na soud do Čapího hnízda. Čeká, tomu prase ti neudělal oči, vole. Žába se pozrá na stoličky a stol. Kámo, proč? Co? Tak borci, doufám, že jste tady. Zapnu jsem před čítání a jdem na to. Pilop snědl jedovatou rybu v asijské restauraci. Někdo se pobrcal z ryby. Nemá rád ryby. Kdyby jenom věděl, že to je o něm. Blefuj. Červený slehuliak nemá rád surovou rybu. Sněhulák ulovil kapra. Kámo. Ne, já... Povedlo se ti to moc, vole. Ty píčo. Ksot korbí ve fitku na benči. Ty... Suchý gáčo sa snaží. Super. Mimozemšťan chce domů s Adidas tričkem. IT v Adidas oblečení, co chce jít domů. To je náhodou hodně dobrý. Jdu zdar. Ty seš takový... Adidas penis a jít domov. Kámo. Sras moderátorů. Sras moderátorů. After party paraolympiády. To by! Vozíčkáři hrají derby o výhru, balónky. Derby vozíčkářů s turbem. Ne. Ksot a toby jedoucí na jednokolce s turbem. A co to mělo být, jakoby... Ne, já... Prase, co jde na soud do Čapího hnízda. Tohle jsem kreslil já první, no. Prostě co mám udělat? Prase, co bylo napadnuté čápem z Babišova domu. Pig Gun, čo strýjela hovna na dom. Pig Gun? Ne, já... Prase budí sousedy. Chroch ty chroch. Prase se snaží vykrást dům. Kamo. Proč naprosil... Můžeš mi říct, proč nejdřív nakreslil člověka? Kamo. Ksot jako verliba, co spí na pláži, jde. Ksot velryba se dostala na pláž. Kamo, proč jste to uhádli? Ukrajinský voják ve wingsuit. Policia zatkla exota za pašování dětí. Exot place při Kamosovi vo vezení. Varana zavřeli. Dana Vávru zavřeli a exot brečí ve žraločím obleku.
Ksot má mámu ve vezení. John Favra! Proč? Ksot zavřel svoji přítelkyni do lochu. Nejdřív jsem pašoval děti, až zavřeli mě. Pak Varana. Pak Dana Vávru a pak mojí mámu a pak přítel... Ksot si koupil Ferrari F40 a flexí jak blbeček. Ksot snažící se narvat do autíčka. Vy jste... Typkovi ujelo tágo. Typkovi ujelo tágo. Franta stopuje taxi, ale taxi se na něj vysral. Kamo, co vám jebe, stopls? Kamo, co děláte? Žába ležící ve třídě. Proč by žába ležela ve třídě? Žába si vybírá, kam si sedne. Okej, okej, Mizo. Žaba sa pozera na stoličky a stol. Já nemím nakreslit žábu, borci. Žába líže židli. Oh, ale poznal. Žaba líže stoličku. Kámo, my jsme našli totálně černou díru společnosti. Mě zřešil. Chlapík spadl na zmrzlinu a babka na něj čumí. To je koko. Ne, já nemůžu, borci, já ne. Ode dneška tuhle hru, tahle hra je ode dneška součástí streamu. Podívej se na moji profilovku na Steamu. Ne.